Tak já zvítám dnešního videa, mé jméno je Jakub Angel a dneska budeme recenzovat tu dobrotinovou tyčinku Brašno k tumoru a enjoy. Takže jedná se o nový proteinový tyčinky od Jim Beamu s názvem Můj myth, jestli to správně čtu. Na tyhle tyčinky jsem se těšil, protože ty předchozí poprvé mě jakoby ani tolik nechutnaly, takže jakmile přišli s novejma, tak jsem se na to hrozně těšil. Jsou tam vlastně větší chutě, jedna je crunchy karamel, takže karamelová prostě, a druhá je cookies and cream. Mně osobně víc chutná ta karamel, ale jsou obě dobrý, obě tí chutě moc dobrý, jakože fakt mě překvapilo až. Výhodou těch prvních tyčinek je to, že prostě si je můžete dávat třeba kdykoliv během dne, já když kolikrát třeba cestuju a takhle, a tak si beru buď protein, ale k tomu prostě potřebuji logicky i ten shaker. A nebo si vedu také tyčinku, kterou prostě můžu mít i prakticky v kapse. A kdykoliv potřebuji prostě ten přímý bílkovin, abych nebyl nějaký deficitu nebo tak, tak si to dám prostě. Je tohle obrovská výhoda toho, takový prostě kompaktní, můžu to mít kdykoliv u sebe. Že tohle je to výhoda v jedné tyčince, tyčinka má vlastně sama o sobě 60 gramů, tak je tam 23 gramů bílkovin, přičemž je tam minimum sacharidů a jednoduchý cukry, tam je třeba jenom 1,5 gramu, což je úplně v pohodě, takže i jestli nejste nějaký úplně jako přesoučení dietě, tak asi už ne, ale jak jste v nějaký normální dietě, tak si to ještě můžete dovolit. A víte, tam ještě asi 6-7 gramů vlákniny mám dojem, takže to pomáhá ještě tomu střebávání těch bílkovin. Takže já osobně třeba to dávám ne nějak pravidelně, ale třeba když nechci zrovna nějak extra jíst jako nějaký jídlo a potřebuju ty bílkoviny přímo, tak si dám třeba tohle nebo protein, anebo prostě to beru na cestě, jakmile někam prostě jedu točit něco nebo takhle, tak si to beru, i když počítám s tím, že jako budu jíst, ale prostě pro jistotu vždycky mám sebou. Takže tohle určitě dávám ještě na cesty. Ok, že tohle bude šinutý recenzi. Jak říkám teda, jsou tam dvě ptí chutě, já osobně doporučuju karamel, bys měl zkusit. A je to prostě ideální věc jako svačina. Není to úplně plnohodnotné jídlo, takže nenahrazujte tím pravidelně jakoby jídlo nebo příjem prostě bílkovin přes den, ale jako taková náhrada občas jídla. To je v pohodě, takže doporučuji to právě na takové ty cesty, prostě mít to doma, kdyby náhodou cokoliv, tak je to dobrý. Já to dávám prostě třeba jednou, dvakrát týdně se stane, že si jako dám, takže na to je to ideální. A jak říkám, když třeba budete někdo objednat s Jim Beamu, tak to třeba přejete k tomu třeba dvě tyčinky a jenom si je vyzkoušíte, protože jakoby sami uvidíte, že ta chuť je prostě dobrá. Takže to bude všechno ode mě dneska a uvidíme se příště.